kam? Hej, tam bychom mohli jít, ne? Ty vole, to je most? To je v pohodě, si myslím, jako ta cesta. Tak běž! To je koko. Co děláte, vole? Ty debil. Jsi debil. Ty píče kachna, vole. Hej, tak co, jaká je ta voda? Jaká je ta voda, vole? Hele, ber to jako takovej prank, nebo tak něco. Čo, a jak mám dojít domů asi, vole? Já ti něco půjčím, nebo? No, jasně, vole. Se nemusí koupadat. Ty krávo. Máš to takovou koupel, no. Ne, ty vole.